Tak si dáme takovej malej unboxing. Koukneme se, co nám to přišlo. Protože občas si člověk musí udělat prostě radost sám sobě, když mu nikdo jiný nic nekoupí. Ale noviny, Sispeny, nějaká akce zřejmě. No, neuvěřitelný, tak ty jsou fakt pěkný. Wow. Ty jo, pecka. Tak El Duño, děkuju za poslání. Jsou všechny tři úplně skvělý. A tady jedna pro syna, pro Krištofa. Proto jsou dvakrát. Tak El Duño, díky moc. Jsou fakt nádherný to. Ráda. Povedli se. Musím říct, že vypadají moc dobře. Ještě počkej. Jo. To je jo. Boží. Jdem na to ještě z druhé strany. Jo, jsou fakt pěkný, jsou povedený. I ta krajina tady, tak to je pecka. To je super. Díky moc za ně. A vám kačerům ostatním přeju šťastný lov, pěkný víkend.